Co se dozvíte v dnešním videu? Sorn výkonů českých a slovenských hráčů. Co se stalo? Překvapení týdne, smolař týdne, nenápadný šikola a top 3 hvězdy. Ahoj, já jsem Libor a ty sleduješ už jedenáctý díl Československé stopy. Jak se dařilo Čechům a Slovákům v NHL? Na to se podíváme v následujících minutách. Ještě na začátek ale musíme poděkovat všem našim členům a to zvláště těm na nejvyšších úrovních, což je trenér Honzík a generální manažeři, což je Jack HCZ, Kuba Horňáček, Lukáš Homola, Saša Vlachinský, Palek a Miloš Radena. Děkujeme za podporu a pojďme se podívat na hlavní náplň tohoto videa. Přehled bodujících českých a slovenských hráčů Nejproduktivnějším hráčem v tomto týdnu byl Kuba Vrána z Detroitu, který získal 4 góly a jednu asistenci se čtyřmi body potom sekundová Martine z Karolajny. Tři body na své konto zapsal Ondra Palát Stampy a David Pastrňák z Bostonu Bruins. Po dvou bodech poté má Kuba Voráček, Radko Guras, Tomáš Hertl, David Krejčí, Filip Chytil, Richard Páník, Filip Zadina a Tomáš Tatar. Alespoň jeden bodík poté získal Radek Faxa, Dominik Kubalík, David Kempf a Filip Ronek. No a pojďme se taky podívat na golmany, těm se ale bohužel opět nedařilo. Josef Kořenář zasáhl do dvou utkání, přičemž oba dva prohrál a zapsal procentuální úspěšnost 88,9%. Jarohalák zasáhl po propuštění z covid protokolu do jednoho utkání, přičemž do něho nastupoval ze střídečky, ten taky prohrál a zapsal procentuální úspěšnost pouhých 80%. Nově oděný David Rittich z Toronto odchytal jeden zápas, přičemž ten taky prohrál a zapsal úspěšnost 82,1%. Alespoň trochu radosti nám poté přinesl Petr Vrázek, který odchytal jeden zápas, přičemž ten i vyhrál a připsal úspěšnost 91,7%. Teď se ale pojďme přesunout na aktuality ohledně českých a slovenských hráčů v NHL. Chrom bude hrát na farmě LA. Slovenský útočník Martin Chromiak byl v minulém roce draftován ze 128. pozice týmem LA Kings ve vstupním draftu NHL. Původní plán byl takový, že měl Martin hrát v juniorské soutěži OHL. Tále z důvodu přísných opatření v Ontáriu stále neodstartovala a tak Chromiak strávil celý ročník ve své domovské slovenské lize v barvách Trenčína. Závěr sezóny však přeci v zámoří stráví. Kings totiž povolali ze svého farmářského týmu dvojku letošního draftu Quintna Byfielda. No a to uvolněné místo na farmě se rozhodli zalátat právě Martinem Chromiakem. Tenhle dostupných informací podepsal smlouvu pouze s farmářským týmem Ontario Rain, nikoli tedy profesionální NHL kontrakt. Podobnou smlouvu vidíme u takto mladých hokejistů poměrně často. Nedávno ji třeba podepsal i český obránce Chicago Michal Krutil. Rousek podepsal s Bafalem. V minulém díle jsme informovali, že golman Tomáš Vomáčka podepsal oficiálně kontrakt v NHL s týmem Nashville Predators. Teď ho následuje forward Lukáš Rousek, který se upsal Buffalo Sabres, kteří ho v roce 2019 draftovali ze 160. pozice. Jedná se konkrétně o dvouletý nováčkovský kontrakt s minimálním platem, jak už je to u těchto zmluv zvykem a začne platit od následující sezóny. Je pravděpodobné, že začne na farmě, tak jako většina nováčků. V případě té bafalské farmy by se tam měl potkat i s dalším Čechem Matějem Pekařem, který je o rok mladší. Prosadí se podle vás tito čeští hokejisté v barvách bafala? Napište nám váš názor dolů do komentářů. Jaškin by měl zamířit do Arizony. Minule jsme zde měli i zmínku o Dmitrii Jaškinovi. Podle vyjádření generálního manažera Dynama Moskvy totiž Jaškinovi přistala na stole nabídka z NHL. Teď už se pomalu začíná odhalovat, o jaký tým by dokonce mělo jít. Ruský novinář Michal Zelis totiž napsal na svém Twitteru, že nejlepší střelec AHL by měl podepsat jednoroční smlouvu s týmem Arizona Coyotes. Líbil by se vám Jaškin v drese Kojotů a prosadil by se konečně na podruhé v NHL? Napište nám váš názor opět dolů do komentářů. Galvas by měl podepsat s Chicagem. Aby těch spekulací nebylo ještě málo, tak tu máme ještě jednu, ale už poslední. Tentokrát týkající se obránce. Odchovanec olomouckého hokeje Jakub Galvas, který letos hájil barvy finského Jukuritu, by měl zanedlouho podepsat kontrakt s týmem Chicaga. Ti v roce 2017 draftovali ze 150. pozice. Kalva zaznamenal za poslední roky velmi dobrý progres. Vypracoval si postupně důvěru v Lomouci a letos předváděl skvělé výkony i ve finské lize, díky kterým si také vybojoval i svoji první nominaci do národního týmu. Kreativní a bruslivý obránce má před sebou jistě skvělou kariéru, no a uvidíme, kdy udělá ten pomyslný první krok, což je profesionální kontrakt v NHL. Podle redaktora Scotta Powers ze známého webu d Athletic už je to jen otázka času, kdy s tím Hawks půjdou ven oficiálně. Pojďme se už ale vrhnout na hráčské kategorie, na hráčská ocenění, na které tady asi všichni čekají. Překvapení týdne. Kdo nás tento týden úplně nejvíc překvapil, asi nemusíme dlouho hledat. Je to totiž jako vrána z Detroitu Red Wings. Ukazuje se, že přesun z Washingtonu do Detroitu zatím pražskému rodákovi náramně svědčí. Z pěti duelů už má dokonce 6 bodů, ale to nejhlavnější je, že v duelu proti Dallasu dokázal vstřelit dokonce 4 branky. Jasně hokejová veřejnost se zhodovala na tom, že přesun do Detroitu mu určitě prospěje, ale že už ve svém čtvrtém zápase dokáže nasázen hned 4 branky, to asi nečekal vůbec nikdo. Smolař týdne Komu se tento týden nepovedl? Za mě to byl třeba Josef Kořenář se Sanchose Sharks. Josef Kořenář se pomaloučku poleoučku dostal k prvním zkušenostem v NHL. Ty zatím ale nejsou pro odchovance jilavského hokeje příliš pozitivní. Sancho se zažívají katastrofální období. I když ještě před pár týdny mocně živili šanci na poslední playoff stupenku v jejich divizi, tak teď už se s ní mohou určitě s předstihem rozloučit. Poslední týdny totiž hrají naprosto strašně a nic s tím nedokáže ani udělat mladý český golman. Ten v brankovišti Shark spíše naskakuje v průběhu třetí třetiny zápasů, protože těch gólů dostávají oba fakt hodně. I on sám však některé duely odchytal od začátku, ale nebylo to úplně nic extra. Ale co taky čekat od týmu v takové pohodě? Tady dobře zachytat snad ani nelze. Nesvádím tedy nic na pepu, jen upozorní na to, že si své první minuty určitě představoval jinak a byl postaven do velmi nezáviděhodné situace. Druhým smulařem tohoto týdne je za mě David Rittich v Toronto Maple Leafs. I dalším smulařem je Golman. tentokrát v barvách kanadského Toronto. Když David Rittich přestupoval z Calgary do Toronto, tak to bylo jasné polepšení a z týmu, který už skoro nemá šanci se do playoff vůbec dostat, tak mířil dokonce do barev lídra celé této divize. Od té doby, co je ale Ritich u Leaves, tak se jim vůbec nedaří. A to nejen jemu, ale i celému týmu. Ritich v tomto týdnu odchytal pouze jedno utkání a to se mu vůbec nepovedlo. Jeho tým prohrál a jeho procentuální úspěšnost v tomto utkání byla na hrozivém čísle 82,1%. Zbylé zápasy pak odchytal Jack Campbell, ale že by to bylo nějak o hodně lepší, to se říci určitě nedá. Označit Ritycha za smolaře je však za mě určitě na místě. On sám, ale i my všichni jsme asi čekali trošku víc. Jakub zbořil Boston Bruins. Posledního smolaře máme na pozici obránce. I když jsou čeští fanoušci nadšení, že Jakub zbořil konečně hraje v NHL a dokáže sbírat i pár bodíků, tak já jsem se držel celou sezónu spíše při zemi. Jeho výkony za mě nebyly úplně nejlepší a hlavně směrem dozadu se jemu ani jeho obranému páru vůbec nedařilo. Bylo prostě vidět, že jeho přednosti jsou někde jinde. Tento týden to vyústil až v to, že se Jakub zbořil, stal zdravým náhradníkem a zápasy sledoval dokonce z tribuny. Zasál pouze do jediného duelu. Z úvodu ročníku jsem čekal, že se pomalu do toho tempa dostane a přijde na klub NHL, ale to se za mě zatím vůbec neděje a jeho výkony se mi prostě nepozdávají. No a zdá se, že ani trenerovi Bruins. Pojďme se přesunout na kategorii nenápadného šikuly. Nenápadný šikula Richard Pánik, Detroit Red Wings. Ocenění nenápadného šikuly tentokrát míří opět na Slovensko. Richard Pánik zatím zažívá v prvních zápasech v novém týmu velmi solidní výkony. Z původní čtvrté formace se dostal do druhé a hned začal bodovat. Tento týden to byly dva bodíky za jeden gol a jednu asistenci. Celkově byl docela pod radarem, jak se říká, ale jeho výkony alespoň v tomto týdnu byly velmi dobré a určitě vykouzl všem slovenským fanouškům úsměv na tváři. No a nebudeme to zdržovat a pojďme se přesunout na královskou kategorii top 3 hvězdy tohoto týdne. Třetí místo Radko Guda z Florida Panthers. Minulý týden to byl první gol, pár dnů na to to byl hned druhý a pak ještě asistence k tomu. Radko Guda se nachází ve velmi dobré formě a celý tým Floridy šlape jako hodinky. Rázný bek se v novém působišti dobře usadil a je vidět, že spokojené jsou obě strany. Za sezónu má sice pouze 9 bodíků, ale všichni dobře víme, v čem tkví Gudasova největší síla. Druhé místo Ondra Palát Tampa Bay Lightning. Záře Ondry Paláta v posledních týdnech trochu zhasla. O tom jsme si už povídali i v minulých dílech. Tento týden však napravil svou trošku skaženou reputaci a dokázal bodovat ve všech třech zápasech v tomto týdnu, což dělá celkem tři body za jeden gol a dvě asistence. Tento týden se určitě řadil k těm úplně nejlepším z našich barev a no a zaslouženě si odnáší titul druhé hvězdy tohoto týdne. No a první místo Kuba Vrána Detroit Red Wings. O první hvězdě tohoto týdne zřejmě nemůže být pochyby. Čtyřgolový zápas mu toto místo prostě dopředu předplatil. Doufejme, že se v rána v Detroitu opravdu nadechl k lepším zítřkům a společně tak s tím týmem půjdou vzhůru. Potenciál tam totiž určitě je, a to na obou stranách. Zbytek jsme si už ale řekli při jeho ocení v překvapení týdne, takže už to nebudu moc protavovat, prostě zasloužená první hvězda. No a jsme na konci videa. Souhlasíte s mým výběrem nebo máte odlišný názor? Vaše výběry a poznámky určitě napište do komentářů a já jsem zvědavý, jak to vidíte i vy. Já vám každopádně děkuji, pokud jste toto video dokoukali až úplně sem. Pokud se vám to líbilo, tak budu moc rád, když ho označíte tlačítkem like a zanecháš u nás i odběr se zvonečkem. Ode mě to každopádně úplně všechno a já se na vás těším zase příště. Ahoj.